Moje matka mi jednou řekla, ne každý je předurčen být výjimečný, drahoušku, a to je v pořádku. Někdo musí podpírat hvězdy. Řekla to klidně u kávy, jako by mi prokazovala laskavost. Bylo mi 19. Právě jsem získala důstojnickou hodnost. Moje uniforma ještě vonila škrobem a železem. Nechtěla mi ublížit. Aspoň si to myslím. Ale ta věta mě roztrhla napůl. Stala se tichým soundtrackem mého života. Každý svátek, každou návštěvu domů jsem slyšela její ozvěnu v tom, jak obdivovali mou sestru. Ona byla ta skutečná pýcha. Ten úspěch. Nikdy mi přímo neřekli, že jsem selhala. Ale ticho zní hlasitěji než slova. Když povýšili mou sestru, rodiče psali příspěvky, jako by sama vyhrála válku. Když jsem se vrátila z mise po 7 měsících černých operací, nikdo mě nepřivítal na letišti. Ty jsi pořád tak zaneprázdněná, řekl otec, jako bych zmeškala zubaře, a ne přežila půl roku tam, kde mapa nemá hranice a život visí na radiu. Na den díku vzdání dali mé místo u stolu synovi sousedů, protože byl přijat na právnickou fakultu. To je velká věc, řekli. Jedla jsem ve stoje u dřezu. Moje medaile pořád ležely v krabici v garáži. Tehdy v noci jsem si řekla, dost. Přestanu se honit za jejich uznáním. Přežila jsem nepřátelskou palbu. Přežiju i jejich lhostejnost. A pak, před měsícem, seděla jsem na zadní lavici velitelského briefingu, jen jako pozorovatel, bez práva mluvit. V místnosti hučela jména, hodnosti, tituly. Žádné z nich mi nikdy nesedělo. A najednou se otevřely dveře. Vešel generál. Jeho pohled přelétl řady a zastavil se na mě. Narovnal se, jako by si vzpomněl na něco důležitého. A řekl, paní, generále, je mi ctí vás znovu vidět. Sál stichl. Ne pro ní, ne pro mou sestru. Pro mě. A v tu chvíli všechny roky ticha a neviditelnosti praskly. Poprvé v životě jsem se nestyděla zabrat místo v místnosti. Jmenuji se Colleen Walsh. Vedla jsem lidi do palby. Držela ruce umírajících vojáků. Dělala rozhodnutí, která mě dodnes budí ze spaní. Ale to nejtěžší, co jsem kdy musela vydržet, bylo být neviditelná ve vlastním domově. Jsem nejstarší dcera rodiny Walshových. 3 generace v uniformě, 3 generace disciplíny a nepsaných pravidel. Na základně Fort Campbell nebyla armáda povoláním, byla náboženstvím. Otec, plukovník letectva ve výslužbě, měl vojenský postoj i na zahradě. Matka, bývalá zdravotnice, jejíž mlčení vážilo víc než řády. Bratr major. Sestra Erika, brzy podplukovnice. A já? Ta, o které se nemluví. V jejich očích zbabělec, který opustil West Point po 1. roce. Nevydržela disciplínu. Neměla pevnost. Tak vysvětlovali mé zmizení sousedům. Ale oni nikdy neznali pravdu. Neodešla jsem. Byla jsem vybrána. Do programu rozvědky, který oficiálně neexistoval. Žádná promoce, žádná fotografie v rámečku, žádné potlesky. Jen jednosměrné letenky do míst, o kterých by turisté nikdy neměli slyšet. 20 let jsem nebyla nepřítomná v jejich životech. Byla jsem vymazána. Posílala jsem matce květiny k narozeninám, otci vánoční pohlednice s falešnou adresou. Z dálky sledovala, jak Erika stoupá po kariérním žebříčku, jak se bratr žení v kapli, jak jejich životy probíhají v upravených kapitolách. Moje jméno v nich nebylo. Jednou mi sestřenice řekla, že na rodinné fotce mě ořízli, aby se lépe vešla do rámu. Vymazat živého člověka kvůli symetrii. To jsem byla já. Mysleli si, že jsem se zlomila. A mezitím jsem žila půl roku pod troskami v Damašku. 4 dny ukrytá ve zdech domu s rukojmími v Libii, abych zachránila 30 civilistů. Oni si mysleli, že jsem nezvládla. Já jsem počítala těla padlých po operaci Candle Strike a věděla, že část sebe jsem tam nechala. A to všechno. Bez fanfár, bez novin. Jen s neviditelnými jizvami. A pak telefonát. Podzim, křupavý vzduch, zlaté listy. Na displeji máma. Hlas suchý, jako by četla kartu pacienta. Erika dostává povýšení. Měla bys přijet, jen se obleč slušně, nestrapni ji. Žádné jak se máš? Žádné rádi tě uvidíme. Jen rozkaz. Odpověděla jsem. Přijedu. Ne kvůli nim. Ne kvůli červenému koberci. Jela jsem, abych zjistila, jestli mě dokážou aspoň jednou vidět takovou, jaká skutečně jsem. Večer předtím jsem stála u skříně. Na ramínku stará slavnostní uniforma. Čekala, jako by stále doufala na ceremonii, která nikdy nepřišla. Vložila jsem ji do kufru. Vedle jsem položila měkkou halenku a kalhoty. Oblečení bez ambicí.
Tiché barvy. Tkanina, která nekřičí. V zrcadle na mě hleděl obličej s ostrými rysy, se stopami tisíců východů slunce v pouštích. Už ne mladý, ale ještě ne starý. Prostě tvář, na níž se usadila léta. Zašeptala jsem odrazu, je skoro čas. Sama jsem nevěděla. Čas odpustit nebo čas dovolit, aby promluvilo ticho. Fort Campbell mě přivítal obyčejně. Žádní vítající, žádné úsměvy, žádné vítej zpátky. Strážný na bráně ani nezvedl oči. Parkoviště pro VIP už bylo plné černých SUV a naleštěných Lexusů. Zaparkovala jsem u plotu, kde štěrk křupal pod botami, jako by si mě pamatoval, i když lidé ne. Dům se nezměnil. Stejná béžová fasáda, stará houpačka na verandě, vlajka hrdě vlající ve větru. Otevřela jsem dveře a udeřil mě známý pach, citronový čistič a zažloutlé stránky knih. Máma v jídelně rozkládala jmenovky. Ani nezvedla hlavu. Převlékni se, budeš sedět vedle Eriky, ale prosím tě, nezastíň její projev. Žádné ahoj, žádné obětí, jen příkaz, jako bych pořád byla rekrut. Otec mě přivítal tak, jak důstojníci zdraví ty, kteří odešli do výslužby příliš brzy. Suché poplácání po rameni, kývnutí, náznak respektu, ale bez tepla. Dobře, že jsi přijela, řekl a okamžitě stočil pohled dál, do jiné místnosti. A pak přišla ona, Erika. Vešla, jako by šla na ples, v dokonale vyžehlené uniformě. Každá stužka se leskla, jako by sama vyhrála válku. Prošla sálem, sbírala úsměvy a polibky. Když mě konečně zaregistrovala, pronesla s úsměškem, tohle je moje sestra, taky byla chvíli v armádě. Teď myslím dělá v administrativě. Zdvořilý smích. Lepší než nic, že? Zašeptala sestřenice. Usmála jsem se, bez zubů, aby konverzace zemřela hned tam. V domě byla každá stěna oltářem. Fotky bratra, Eriky, rodičů v uniformě. Vyznamenání, diplomy, výstřižky. Hleděla jsem na rámy. Žádný nedržel mou tvář. Poslední s mou tváří byl z roku 2004, hned po West Pointu. Pak ho ořízli. Aby lépe pasoval do rámu, řekli. Malá neteř mě zatahala za ruku. Střílela jsi někdy z opravdové pistole? Sklonila jsem se k ní. Víš, jednou jsem napsala plán, podle kterého se 30 vojáků vrátilo domů živých. To je lepší než jakýkoliv výstřel. Přikývla a odběhla si hrát s plastovým tankem. U večeře Erika zářila, jako by hostila recepci. Víno, úsměvy, přesné repliky. Někdo jí pochválil klid a grácii. Pyšně řekla, dlouho jsem trénovala projev. Chci, aby všichni pochopili, někdy musíte odejít, abyste přiznali, že to byla chyba. Místnost se zlehka napnula. Mlčela jsem. Slova nebyla pro všechny. Byla pro mě. Později jsem vyšla na verandu. Uvnitř šum hlasů a smíchu, ale já poslouchala, jak v dálce zkouší dechovka. Tóny zněly jako duchové. Seděla jsem na schodech a věděla, zítra budu mlčet. Nechám jí zářit. Ale pravda umí najít hlas sama. Sál Fort Campbell vypadal jako katedrála vojenského kultu. Vysoké stropy, mosazné lustry, světlo dopadalo v zlatých kruzích na řady židlí. Všechno uspořádáno podle hodností a funkcí, jako bitevní pole, jen bez kulek. Mě posadili do 3. řady od konce, mezi snoubenku mladého důstojníka a tetu, od které se linula příliš sladká vůně. Na cedulce vedle stálo Family Unassigned. Byrokratický způsob, jak říct, jsi tu, ale doopravdy nepatříš. Erika stála u pultu, vlajka vlevo, naleštěné boty vpravo. V očích nacvičený oheň. Mluvila o věrnosti, vytrvalosti a hlavně o tom, jak je důležité odstřihnout se od těch, kdo jednou zradili posvátnou důvěru uniformy. Každé slovo bylo vypočítané, každý pohyb nacvičený. Nebyl to jen projev, byl to útok směrem k přízraku. Mému přízraku. Moje jméno proklouzlo v seznamu přítomných členů rodiny. Letmo bez zastavení. Ale všimla jsem si, pár důstojníků si vyměnilo pohledy. Zašeptalo si. Jeden se naklonil k druhému a řekl, někde jsem ji viděl. To není ona? Ta z Degru? Seděla jsem rovně. Obličej kámen. A pak vešel on. Generál Hammond. Jeho kroky nebyly hlasité, ale vzduch v sále se změnil. Lidé se narovnali, jako by si páteř sama vzpomněla na disciplínu. Přelétl očima řady a zastavil se na mě. Přímý pohled, pak obrat, ostrý krok a stál u mé židle. Kliknutí podpatků, zvednutá ruka, bezchybný pozdrav. Paní, generálko Walsh,
Je mi ctí vás znovu vidět. A v tu chvíli sál nejen stichl, on skameněl. Ericin projev se přerušil. Její ruka s kartičkou se zachvěla. Potlesk, který se před chvílí nesl sálem, zmizel. Tíha se přesunula. Vstala jsem. Vrátila mu pozdrav. Ne kvůli uznání. Kvůli muži, který mi kdysi svěřil životy vojáků. Z rohu zazněl zvuk. Sklenice tříštící se o dlažbu. Máma ji upustila. Otec se instinktivně zvedl, ale znovu se posadil, jako by ho židle vtáhla. Za mnou šepot mladého důstojníka. To je ona? Duch velitelka z Dageru? Viděla jsem, jak se Erika snaží pokračovat. Hlas se jí lámal. Ale sál jí už neposlouchal. Dívali se na mě. Nebo na prasklinu mezi tím, co věděli, a tím, co právě spatřili. Ceremonie skončila formálním potleskem, ale ve vzduchu viselo něco jiného. Kouř po řízeném vypálení. Když se lidé rozcházeli, Erika mě zastavila u východu. Rty napjaté, hlas ostrý. Proč si nic neřekla? Nechala jsi mě tam stát jako blázna. To byl tvůj plán? Podívala jsem se přímo. Ne krutě, prostě pevně. Pokud tě pravda dělá menší, nikdy si nebyla vysoká. Její rty se zachvěly. Dvakrát rychle mrkla, jako by zadržovala slzy. Prošla jsem kolem. Podpatky byly o dlažbu, nechávaly za sebou ozvěnu. Ale poprvé to echo neznělo jako posměch. Bylo to echo pochybnosti. Nevzbudila mě obvyklá ranní troubenka. Siréna. Pronikavá řežoucí krev. Alarm, který není postavený proto, aby tě probudil jemně, ale aby vpravil adrenalin přímo do žil. O pár vteřin později zablikal telefon. Emergency Protocol Active. Všichni s vysokým oprávněním okamžitě do koordinačního centra. Oblékla jsem se automaticky. Svalová paměť vojáka, vypilovaná roky. Chodby Fort Campbell už se plnily proudem lidí. Někdo zapínal boty za chůze, jiní seděli u monitorů s mokrýma rukama po rychlém opláchnutí. U vchodu do operační místnosti mi strčili do ruky tenkou složku. Titulek stručný, ale těžký jako rozsudek. PR Nick. Někdo zveřejnil na temné síti spis spojený s operací Dagger, tou, které jsem velela v Sýrii. Čas nahrání před 3 hodinami. Stopy nevedly k vnějšímu heku, ale k internímu zařízení. Konkrétně k terminálu, který byl kdysi přidělen mně. Vypadalo to, jako bych to byla já. Za půl hodiny jsem seděla naproti generálu Hammondovi a 2 důstojníkům z vojenské rozvědky. Místnost byla ledová, i když klimatizace neběžela. Neřekli, jste zatčena, ale každý jejich pohled byl rozsudkem. Vyžádali si plný přístup k mým komunikacím za posledních 6 měsíců. Nesporovala jsem, odevzdala jsem, ale v hlavě se vracela jediná myšlenka. Ten e-mail. Ten, který poslala Erika. Tehdy jsem ještě nekopala hlouběji. Teď musela jsem. Zvedla jsem metadata. Prohnala je šifrováním. A tam, nečekané. Anonym použil starý archivní server automatických záloh. Ten už měl být dávno odstavený. Ale právě tento přístup vytáhl z hlubin sítě ukrytý soubor s vysokým stupněm utajení. Soubor, který se teď dostal ven. Chyba. Ale nenáhodná. Trasování vedlo k zařízení, na které se 2 dny předtím někdo přihlásil s aktivními údaji. Údaji Eriky. V záznamech stálo. Nechala notebook přes noc v komunikačním centru. Odemčený, nepřipojený. A řekla to tónem. Jako by čekala, že něco poznám. Teď její jméno stálo v řetězci digitálních stop. Dívala jsem se na obrazovku. Moje mladší sestra. Dívka, která plakala, když jsem odcházela na West Point. Žena, která teď, možná z nerozumu nebo ze závisti, trhá svůj vlastní život na kusy. Zaklepání na dveře. Otevřela jsem. Na prahu stál otec. Starší, než jsem si pamatovala. Obličej ne kamenný, ale unavený. Sami jsme spolu nemluvili roky. Neřekl ahoj. Jen tichým hlasem. Je to pravda? Ty jsi to vynesla? V jeho hlase nebyl hněv. Jen strach. O mě, o rodinu, o všechno, čemu celý život věřil. Vydržela jsem jeho pohled. Nepotřebuju, abys mi věřil. Dokážu to sama. Ne kvůli sobě. Kvůli těm, kdo pořád věří tomuto systému své životy. Přikývl. Jednou. A odešel. Druhý den ráno jsem požádala o povolení vést interní vyšetřování. Formálně jsem stále byla v rezervě a měla právo. Ale hlavně měla jsem motiv, který nikdo jiný neměl. Najít pravdu, aniž bych spálila všechno ostatní. Generál Hammond poslouchal mlčky. Pak vstal, obešel stůl a podal mi ruku. Generále, pole je vaše. První schůzka týmu byla ledová. Otec zahajoval briefing, jako by četl nekrolog. Oči upřené do obrazovky. Hlas suchý, každé slovo useknuté.
Erika odprezentovala rychle, bez intonace. Ani jednou nezvedla oči. Máma, jediná, kdo občas zvedl pohled, ale nebylo v něm teplo. Spíš unavený pohled zdravotnice, která sleduje 2 pacienty odmítající léčbu. Já nečekala teplo, čekala jsem výsledky. A ty přišly. Při kontrole archivních uzlů spojených se serverem Eriky náš AI zachytil podivnou stopu. Spící trojan v logistickém souboru z roku 2017. Nikdy se neaktivoval, jen ležel, jako bomba s odloženým časem. Rok seděl. 2017. Tehdy jsem se střetla s důstojníkem jménem Derek Glade. Pracovali jsme na kampani v Mosulu. On chtěl agresivní vyčištění, bez ohledu na civilisty. Já ho zablokovala. Prosadila postupné obklíčení. Bylo to správné rozhodnutí, ale udělalo ze mě pro něj nepřítele. Symbol slabosti. Měl tehdy dočasný přístup k šifrám serverů. Pokud tam nasadil trojana, mohl spát až do Erikiny chyby. Večer máma přinesla složku. Položila ji přede mě. Candlestrike. Nechala si ji tady, když si odjížděla. Četla jsem ji. Tehdy jsem si myslela, schováváš se. Teď myslím, jen si chtěla přežít. Nebyla to omluva. Bylo to uznání. Staré, těžké. Usmála jsem se. Ne radostí, ale protože se něco pohnulo. Naše systémy pak zachytily přihlášení z venkovní IP. Někdo se pokusil vymazat stopy spojené s únikem. Stopování vedlo k motelu u Fort Campbell. Platba v hotovosti. Jméno. Derek Glade. Bylo jasné. Tohle není rodinné drama. Je to cizí hra, ve které nás použili jako krytí. Zátah vypadal jako bouřka na obzoru. Ticho, pak napětí ve vzduchu. Obklíčili jsme starý technický bunkr. Tam se vrátil. K zapomenutému uzlu, stále napojenému na vojenskou síť. Když jsme vtrhli, seděl u terminálu. Nahrával archiv. Ani se nepohnul. Jen zvedl oči a řekl: Trvalo vám to? U výslechu to řekl všechno. Bez hysterie. Prostě chladná zášť. Nechtěl jsem tě zničit. Jen aby tě vyřadili ze sálu. Aby ti sebrali přístup. Stoupala si moc rychle. Přestali se ptát. A já viděl slabost. Držel tu nenávist roky jako jed v termosce. Využil každou trhlinu, každou chybu. Erikum jako spoušť. Nás jako kouřovou clonu. Když Erika četla přepis jeho přiznání, ani se nepohnula. Jen jí oči běhaly po řádcích, jako by hledali únik. Pak tiše řekla, bez zvednutí hlavy: Nevěděla jsem, že to povede až sem. Složila jsem ruce. Někdy zapálíme pole ze závisti. Zapomeneme, že v té trávě někdo spí. Její tvář se zachvěla, ale slzy nepadly. Erika vždycky držela formu. Druhý den podepsala dodatek. Přiznala, že její dopis spustil řetěz. Nebyla obviněna, nebyl úmysl, ale dostala výtku, která jí zavřela cestu k povýšení na 5 let. Podepsala mlčky. Nebyla to výhra, byla to amputace. Na závěrečném jednání otec odsunul papíry a řekl: Musím se omluvit. Všem. A hlavně Colleen. Oslípl jsem kvůli medailím a píše: Zapomněl jsem, co je důležitější. Poprvé v životě přiznal chybu. A ještě nahlas před důstojníky. Erika neplakala. Ani já. Ale když se naše oči setkaly, už jsem neviděla soupeřku. Viděla jsem ženu, která se učí stát sama. Bez toho, aby podkopávala půdu mě. Ráno konference přivítalo základnu mlhou, hutnou jako vzpomínky. Stála jsem v zákulisí, pod hučením projektoru, pod cinkáním známek o uniformy. Na baneru za mnou slova Redefining Shadow Warfare. V sále 62 velitelé, 30 poradců, skoro 100 pozorovatelů. Na seznamu hostů podplukovnice Erika Walsh. Její jméno tištěno čistě bez poznámek. Přidala jsem ji sama, bez vysvětlení. Jen krátká věta, čas poznat, co si smyslela, že jsem skrývala. Sál potemněl. Vyšla jsem k pultu. Žádná hudba, žádný potlesk. Jen já, ukazovátko a tíha LED na zádech. Začala jsem prostě: Jsou mise, které nikdy nedostanou jméno. Jsou velitelé, kteří nikdy nebudou mít desku. A jsou bitvy, které nezačínají na hranici, ale tam, kde odsudek nahrazuje porozumění. V sále to zašumělo. Několik známých tváří si vyměnilo pohledy. Ti samí, kteří kdysi opakovali Erikiny výtky, jejich pohledy teď byly jiné, vážnější, pozornější. Erika seděla ve druhé řadě, záda rovná, pero v ruce, oči přibité na mě. Uprostřed projevu jsem přešla k Candlestrike. Poprvé otevřeně. Řekla jsem, jak jsem podepsala rozkaz k ostřelování skladu. Uvnitř byli nepřátelé, ale také děti. 7. A můj podpis je zachránil. To rozhodnutí mě málem stálo kariéru.
Mohlo stát všechno. Ale řekla jsem, udělala bych to znovu. Neříkala jsem to pro potlesk. Říkala jsem to, protože pravda nepotřebuje odpuštění. Potřebuje být viděna. Sálem prošel nádech. Ne divadelní, ale tichý. Od pochopení. Válka už se neměřila čtverci mapy. Byla to morální krajina. A velení nebylo jen správný výpočet. Byla to ochota nést váhu rozhodnutí. Na závěr jsem přistoupila k bočnímu mikrofonu. Abych uzavřela, požádala jsem podplukovnici Eriku Walsh, aby se podělila o svůj pohled. Jako důstojnice nové generace. Erika vstala. Hlas pevný, i když se na začátku třásl. Oči vlhké, ale ramena rovná. Myslela jsem, že hlavní jsou hodnosti a ocenění. Že nejvýš stojí ten, koho slyší. Ale dnes jsem pochopila. Čest je v tom, umět se učit. A mít odvahu přiznat, od koho. Sál povstal. Potlesk, ve stoje. Ne mě, nejí, něčemu většímu. Myšlence, že síla může být tichá a vedení nemusí být soupeření, ale předávání. Vzadu seděla máma. Netleskala, ale kývla. A poprvé to kývnutí nebylo rozkazem, bylo souhlasem. Po projevu ke mně přišel starší generál. Podal mi ruku. Myslel jsem, že ženy nemají na bojišti co dělat. Mýlil jsem se. Usmála jsem se. Ne vítězstvím, ne pýchou. Chyby nás nedefinují, ale odmítnutí se z nich učit ano. Dnes jste udělal krok. To je důležité. Týden po konferenci jsem rozeslala 3 pozvánky. Otci, matce, Erice. Místo bylo vybráno záměrně. Starý rodinný dům na okraji Fort Campbell. Ten, kde jsem kdysi strávila neklidnou noc po absolvování West Pointu, hledajíc trochu tepla. Tentokrát jsem přijela první. Prostřela stůl. Sedla si do čela, na místo, které vždy patřilo otci. Vešli skoro současně. Máma nesla jídlo ve fólii. Erika uhýbala pohledem. Otcova tvář byla nečitelná. Posadili jsme se. Nezvala jsem vás pro omluvy, začala jsem. Pozvala jsem vás, abych poprvé řekla pravdu, svými ústy. A začala jsem. Že jsem nenechala službu, ale byla naverbována do rozvědky. Jak jsem 3 dny strávila v iráckém podzemí po zhroucené evakuaci. Jak jsem podepsala rozkaz k bombardování skladu, abych zachránila australský tým. A 8 měsíců byla pod vyšetřováním, než mě očistili. Jak jsem odmítla medaili za syrskou misi, protože by rozbila diplomatickou rovnováhu. Mluvila jsem klidně, neobhajovala jsem se. Jen skládala kusy života, na které se nikdy nezeptali. Máma svírala ruce, v očích slzy. Erika hleděla do talíře. Otec seděl se sepjatýma rukama, čelist napjatá. Proč si nám to nikdy neřekla? Zeptal se tiše. Podívala jsem se mu do očí. Protože jste se nikdy nezeptali. A kdybyste se zeptali, nevěřili byste. Nebyl to výčitka. Byla to pravda. Máma zašeptala. Myslela jsem, že balíčky a pohlednice jsou tvůj způsob, jak se omlouváš. Zavrtěla jsem hlavou. Byly to připomínky, že pořád existuju, i když jste mě vymazali z fotek. Vytáhla jsem manilovou obálku. Podala ji Erice. Uvnitř byla kopie jejího anonymního dopisu. Nechala jsem to ne proto, abych tě obvinila, ale abys věděla, slova můžou být stejně smrtící jako kulky. Místnost mlčela. Nečekám, že mě přijmete, ale pokud chceme jít dál, začněme aspoň uznáním, že jsem tu. A vždycky byla. Erika vstala. Položila mi ruku na rameno. Mlčky. Otec vstal, šel k polici a vzal starý rám s fotkou z letní oslavy. Dlouho se díval. Tady někdo chybí, řekl. Uděláme novou. Neusmála jsem se, jen přikývla. Ne proto, že bych odpustila, ale proto, že už jsem nechtěla žít v minulosti. Měsíc po konferenci jsem se vrátila do Washingtonu. Žila jsem stejně skromně. Byt s výhledem na Pentagon, brzké vstávání, zprávy psané černým inkoustem. Konzultovala jsem NATO o asymetrických operacích, připojovala se k videobriefingům, všechno vypadalo jako dřív. Ale jedno se změnilo. Jednou za měsíc jsem létala zpět do Fort Campbell. Vedla jsem uzavřený kurz o měkké strategii, jak vyhrávat války v době netradičních konfliktů. Erika nechyběla ani jednou. Vždy v první řadě. Kládla nejtěžší otázky. Diskutovala. Někdy mlčela, když jsem mluvila o příbězích, které nás kdysi rozdělovaly. Jednoho dne po lekci mi podala tenkou složku. Projekt reformy výcviku postavený na mých principech. Nepotřebuju tvůj podpis. Potřebuju vědět, co si myslíš. Napsala jsem jediné slovo na obálku. Advance. Rodina se také změnila.
Máma mi teď posílala krátké dopisy. Pár řádků rukou. Již dost? Ptala se v posledním. Otec na schůzkách s kolegy už neříkal. Moje dcera je někde v zahraničí. Teď moje dcera radí na to o strategii. Novou fotku jsme neudělali, ale příště, když jsem se podívala na rámek na krbu, byla jsem na ní. Ne oříznutá, ne vymazaná. Jednou po hodině za mnou přišel mladý kadet, možná 23letý. Nervózní, skoro se třásl. Paní, co je na válce nejtěžší? Podívala jsem se mu do očí a řekla pravdu. Přežít, aniž by ses proměnil v sochu. Neproměnit své rány ve zbraně. Ten večer jsem vyšla za kasárna. Slunce zapadalo, barvilo mlhu do zlata. Vedle se objevila Erika. V rukou nesla malou krabičku z obchodu. Uvnitř dort. Na krému byla napsaná 3 slova. Generál, sestra, učitelka. Nepotřebovala jsem fanfáry. Nepotřebovala učebnice s mým jménem. Potřebovala jsem jen jedno, aby se na mě dívali. Ne skrz ocenění, ne skrz chyby, ale doopravdy. Život nezanechává jizvy jen na kůži, ale i v duši. Učíme se, že síla není v hlasitých slovech, ale v tichu neseném s důstojností. A někdy to nejsmělejší, co můžeme udělat, je zůstat, když je jednodušší odejít. Pokud se vás tento příběh dotkl, napište komentář, dejte vědět, co ve vás rezonovalo a přihlaste se k odběru, protože takové příběhy musí znít dál. I váš hlas má význam.